Ahoj, vítejte u vašich predikcí na rok 2025. Uvidíme, kam nás ta predikce zavede. U některých znamení postupujeme jako podle nějakých oblastí, jako vztahy a kariéra a obecní zprávy. U někoho to prostě frčí tak nějak jako spontánně samo, takže uvidíme, jak to bude vypadat s váma. Ta predikce je obecná, to znamená, že nemusí odpovídat úplně pro každýho, každá zpráva. Pro někoho z vás to bude platit od měsíce po měsíci, pro někoho z vás tam budou nějaké obecné zprávy, pro někoho z vás se to bude lišit v rámci časového hlediska, pardon. No a pro někoho z vás to sedět nebude samozřejmě vůbec. V tom případě bych doporučovala buď jako podívat se na vaše měsíční znamení nebo ascendent, alternativně Mars Jupiter. Co jsem ještě chtěla říct? Už asi nic. Už asi není úplně co říct. Já tam vnímám totiž na té rok 25 takovou energii. Pamatujete si, když jste skládali zkoušku ve škole a ještě jste nevěděli, jak to dopadlo a byli jste takový trošku jako nervózní a pak jste šli za paní učitelkou nebo za panem učitelem a říkají jste, tak co, udělala jsem to dobře. Prošla jsem tou zkouškou, tyjo, co je? Nevyřčený slova? Máte něco nedouzavřenýho? Alternativně tam je teda hodně jako ostrých slov a útoků. Úplně jako kdyby mi někdo proklál krk šípem. Pálení žáhy, problém v rámci krku, pro někoho z vás streptokok, kterýho se budete snažit zbavit v tom roce 25. Ale pozor na slova a na návratnost vašich slov. Já tam vnímám já slyším anděl pomsty. Okay. Vidím tam postavu, jak je prostě v hořícím ohni. Je tam je nějaký anděl, protože má andělský křídla. A jenom tam stojí, jako nic nedělá, ale hoří, je prostě v ohni. A vy jste chráněný proti parazitům, tam slyším. Ochrana proti parazitům, může to být jako na fyzické úrovni, může to být na úrovni krve, může to být na úrovni ale energeticko-emocionální. Pokud se na vás kdokoliv snažil jako živit nebo přiživit, tak vy tam získáváte jako božskou ochranu proti tady těmhle energiím a bytostem nebo lidem obecně. Ale zároveň si dávejte trošku pozor i na sebe v rámci přání komukoliv, cokoliv jako zlýho. Jo? Vy budete pod velmi silnou ochranou, protože to z nějakého důvodu budete potřebovat. Možná vás tam čekají jako náročné zkoušky, testy vaší vyzrálosti, testy osobnosti. Mně tam totiž jde, že ale do konce toho roku 25 se dozvíte, jestli jste obstáli, anebo jestli jste neobstáli v té zkoušce. Aha, moment, já si musím vytáhnout karty, které mám tamhle, protože chtějí oni teda přijít. Se tady
zúčastnit. Zúčastnit naší predikce. Tak jo. Je to taková energie, jako kdyby bylo pobojí. A každá ta strana jako sčítá ztráty. Tam je možný, že vás i někdo bude hodně jako sledovat a stalkovat až, nebo vy někoho. Ale vám tam končí jako doslova dohoda duší. Vám tam končí dohoda duší, vy tam vidíte někoho odcházet. Nebo jste to vy, kdo odchází. A snažíte se přesvědčit jako okolí, že já slyším, že to tak není. To tak není. Možná vás někdo z něčeho nařkne, obviní, nebo vy se budete snažit jako bránit nějaký nepravdě. Ale vy se tady snažíte jako vytvořit něco, co neexistuje. Až srpen, září, říjen. Tam vidím jako vyřešení nějaký situace, na kterou jste už dlouho čekali, že se vyřeší. Tam jako vidím nějaký nový dech. Možná tam je i něco ohledně peněz, co se jako dořešuje. Ale víte, co mě si chce jako říct upřímně? Jako do jaký sračky jste se to dostali, jo? S prominutím. Do čeho vy jste se tady sakra jako zapletli? Vy někam odcházíte. Vy někam odcházíte hledat sami sebe. Odcházíte hledat poučení, odcházíte hledat uvědomění. A pravdu o vaší další cestě, vy jako kdybyste nevěděli vůbec, co se životem.
Nevěděli jste, jako jestli jste spokojení v současné situaci nebo ne. Ale vy tady vůbec nevíte, jako co se sebou. A vy jako zvažujete, jestli máte někomu něco přiznat nebo ne okolo dubna. Ale lež má krátké nohy, takže by bylo dobrý to přiznat. Pro někoho z vás jste jako zaseklí ve vztahovém trojúhelníku. A hlavně, jako kdybyste přemýšleli i jak se dostat k člověku, kterýho milujete. Říkám, jako jak se k tobě mám dostat, jak můžeme být spolu. A možná se vás někdo úplně zablokuje, jako úplně zmizí z vašeho života. Nebo vy si někoho zablokujete a odcházíte. A ty osobě je to líto a může to být i někdo z vaší rodiny. To nemusí být jenom partnerský vztah, to je rodina, to je přátelství, to je kamarádství, ale já tam vnímám, že tam je prostě smutek, žál, jako neschopnost se k někomu dostat. A graduje to tady okolo února na základě nějakého excesu. Tam je prostě něco, čeho už je moc, jako ten pohár prostě přetéká. A někdo vás tady opouští, prostě jako opouští vás tady někdo. Neříkám, že na věky, ale vy s tím budete mít spojený obrovský jako proces. S tím, že vás někdo opustí. A nebudete vědět, jako co s tím, nebo vy někoho opouštíte a té osobě je to tady jako líto, ale já slyším, že už je jako čas to nechat úplně být. Je čas to nechat být. A já cítím ale, že jste tady, minimálně máte pocit, jako že jste sami, jo? Že jste v úplný izolaci, že vám nikdo nepomůže. Ale přitom tady ta cesta je. Tady ta cesta je, kdybyste se jenom jako podívali tím správným směrem. Vy se nedíváte tím správným směrem, vy jako kdybyste byli totiž zaslepení vůči něčemu.
Jako kdyby se totiž tady každý prostě jel na tom svým písečku. Tady se něco nepotkává vůbec. Tady není porozumění. Je tam někdo, kdo se furt konstantně jako cítí jako oběť. Nebo oběd dokonce. Jo, jako kdyby neustále vlastně doplňoval nějaký zdroje a někoho živil. Se prostě něco nepotkává. Vy se nepotkáváte s někým vůbec. Možná se s někým potkat máte v tom roce 25, ale je to zablokované. Vy tam jste prostě slepí vůči něčemu hrozně. Slepí vůči jako tomu, že nepotřebujete s někým bojovat. Slepí vůči nějaký moudrosti vaší duše. Slepí vůči tomu, co po vás vlastně ta duše jako a ten osud chce. Tam je prostě to, že vy se nechcete něčemu podvolit, vy se nechcete něčemu odevzdát, poddat, prostě propustit. Možná jsou tam problémy jako na mužsko-ženském principu, že tam je nějaká přílišná hrdost na obou stranách, neschopnost se domluvit, možná i neschopnost se domluvit s někým jako v rámci práce. Pro někoho z vás je tam program toho, že se snažíte furt neustále zasluhovat si něčí lásku a to tam končí. Pro někoho z vás to je o vaší nedůvěře vůči nějaké osobě a v podstatě vy nesouhlasíte s tím, ať tam někdo začíná nějaký nový vztah. Ať si tam někdo začíná s někým jiným nebo s někým novým. Může to být i to, že máte spory, jako co se týče výchovy dětí a máte spory i v rámci rodiny. Pro někoho z vás je tam tématika toho, že vaše dítě tam má někoho nového, nebo i váš bývalý manžel, manželka, partnerka si tam někoho jako novýho nachází a vy máte problém jako zkousnout tu osobu. Jo. Jako jste z toho úplně vyřízený prostě, že si tam někdo našel někoho novýho. Jak říkám, nemusí to být úplně nic jako velikého, ale může to být to, že to způsobuje vlastně otřesy v rodině, jo, a ta ženská je doslova jako ďábel. Já slyším, že ta ženská je ďábel, takže to může být syn, může to být někdo, může to být nějaký váš, jak říkám, bývalý partner nebo nějaký objev vašeho zájmu, jo, ale já tam slyším, že ta ženská je prostě ďábel. Jo, ta, která tam přichází jako nově, může to být beran, střelec, nemusí úplně nutně, tam je dokonce možný i nějaký prokletí nebo nějaká černá magie, prostě je to tam celý úplně takový jako divný, zablokovaný, prostě zvlášť okolo podzimu, a já vím, že teď mě úplně vyvstalo, že jsem vlastně u partnerů duše, jako říkala, že okolo podzimu tam jsou nějaký jako čachry, jo, co se negativní energie týče a možná se vám někdo bude snažit ukrást i manžela. Jo, je tam taková konfliktní, konkurenční energie.
A vy to potřebujete jako odhalit dřív, než bude pozdě. Jo, vy to potřebujete odhalit dřív, než bude pozdě. Než to rozvrátí celou rodinu, tam slyším. Než to rozvrátí celou rodinu. Možná jsou to i nějaký rodinný spory o majetek, jo, někdo, kdo dělá zlé prostě, někdo, kdo je vyloženě, já slyším jako škodná, nebo parazit, prostě někdo, kdo úplně vám nebude přát to nejlepší. Já vím, že je hrozný jako říct to o někom takhle jako tohle slovo, jo, ale já to tam prostě tak cítím a vnímám, že to je ale někdo, kdo chce toho druhého získat pro sebe. Kdo chce toho druhého získat pro sebe. Takže možná tam můžou být jako nějaké majetkové věci, ale já tam spíš vnímám jako fakt milostný zájem, snaha někoho ukrást, mít pro sebe, prostě snaha si někoho manifestovat. Ale jako vy nebudete úplně mít radost z vývoje věcí. Ale zase je možný, že tam potkáte někoho, pokud budete hodně toužit okolo března, února a tam je naděje na nový začátek. Jo, tam je něco nebo někdo, kdo vám dodá klid a mír. Je to někdo, ale vy budete mít jako odvahu to zkusit. Budete mít odvahu zkusit. No, buď toho člověka jako nějak oslovit, nebo zbalit, nebo je tam nějaká i příležitost. Tohle to může být pracovní věc, jo? To může být pracovní záležitost. Kdy vy jako budete chtít do něčeho hrozně jako jít, do něčeho proniknout. Může to být i to, že budete chtít proniknout do nějakého oboru, ale jako kdybyste zároveň si vyčítali vaše choutky nebo vaše touhy tady okolo května. Jo, že je to něco možná, čemu se budete snažit bránit. A může to být i zkouška vaší trpělivosti nebo zkouška odolnosti. Může to být i nějaká zkouška pracovního vztahu. Já tam slyším, ale já chci zlobit, já chci být jako zlobivá holka, tam slyším. Že je možný, že tam budete chtít i jako rebelovat, ale já tam cítím, že pokud jste nějakou formou jako potlačený, pokud máte takovou tu jako v sobě věc jako hodná holka, prostě hodný holky tohle co nedělají, tak vám se to uvolní v tom roce 25 a vy najdete kanál pro to vaše jako zlobení v úvozovkách. Jo. Já nevím, dám příklad, prostě chcete někomu říct ne, chcete někoho poslat někam, chcete si koupit, já nevím, nějaký Kanady prostě úplně, jo, a chcete se cítit jako drsně, chcete se cítit mocně, ale ne mocně jako právě ta vaše touha pomoci a bezmoc vám mohla jako hodně ubližovat a mohla vám hodně ubližovat v tom roce 24. A teď v tom roce 25 hledáte vlastně ten jako dobrý outlet nebo dobrou nádobu, dobrou formu pro to, abyste uspokojili vaše jako tužby, i když nemusí být úplně, vám můžou přijít třeba amorální nebo nemorální, ale může to být jenom tím, že jste třeba měli jako přísnou výchovu a že si nedovolíte některé věci. Jo. A nebo že toužíte po nějakých věcech, ale ve své podstatě jako nechcete riskovat ztrátu reputace, nechcete riskovat ztrátu jako financí, peněz, čehokoliv a v tom roce 25 okolo května tam zjišťujete, že můžete mít to, co chcete a po čem toužíte a zároveň to může jako být vyjádřeno hodně zdravě. Jo.
pro někoho z vás je to i o prosazení se, i kdyby to mělo stát cokoliv. Pro někoho z vás je to o tom, že potřebujete vyvolat konflikt. Nebo nějaký rozbroj, nebo se za něco, za někoho postavit, aby byl klid. Pro někoho z vás tam můžete i okolo února dostat nějaký nápad, nějaký kreativní nápad. Buď vás tam napadne nějaké řešení, se kterým se pak budete prát, jestli ho jako realizovat, protože to řešení nebude úplně jednoduchý. Nebo tam oslovujete nějakou ženu a z toho pracovního vztahu nebo profesionálního vztahu se vlastně stává tak trošku jako vztah neprofesionální nebo velmi jako blízký a intimní, možná až jako milenecký pro někoho z vás. A ten Adrián tam je takový jako období divočiny. Jo, kde vy budete divočit. To je zase. Fuj. A slyším, to je nechutný. Nevím, co je teda nechutný, ale... Pro někoho z vás je to jako business nápad nebo business plán, řešení nějaký dlouhodobý strategie, co se týká podnikání. Pro někoho z vás je to knížka, pro někoho z vás je to nějaký jako kreativní vyjádření sama sebe nebo sám sebe, jo? Jako kdybyste měli pocit, že jste byli utlačovaný prostě v tom roce 24 a že v tom jako nejste šťastný, v tom utlačení, ale vy si uvědomíte, že jste potlačovali jako sami sebe naprosto dobrovolně, jo? Že to po vás vlastně nikdo nechtěl. Je tam i ukončení nějakého pracovního vztahu okolo září, října, nebo ukončení nějaké dohody. Já slyším, že zjistíte, že se tam jako krade. Okay. Může i vás někdo. Ne, vás někdo neokrádá. Já tam vnímám prostě nějaký jako nekalosti. Ale zároveň vy jste tady uvolnění. Vy jste tady uvolnění. A to je to, co já tam vnímám potom od toho podzimu 25, že se postupně jako uvolňujete do svojí pravdy, do svojí autenticity, do svých přirozených emocí, do svých přirozených tužeb. Uzdravujete se. Mně přijde, že tady vůbec jako nevíte, kdo jste. Ani nevíte třeba, čeho jste schopní, nebo nejste schopni jako reálně zhodnotit vaši osobnost, vaše dary, vaše talenty, záměr vaší duše prostě a nebo musíte jako jednat
základě toho, že plníte vlastně jako rozkazy nebo úkoly druhých. Plníte přání druhých a vám to nedělá ale radost. Vy nejste rádi. Vy nejste rádi, že můžete někomu posloužit. Vy nejste rádi, vy nemáte radost. Vy nemáte radost ze života tady okolo toho ledna. Jo? A vy si potřebujete uvědomit, jako proč ji nemáte. A to je celý vlastně o tom. Jo? Ten příběh je celý o tom, že to není jako... Vy si uvědomíte, proč to tak je. Vy si uvědomíte moc dobře, proč to tak je. A v ten moment tam jako vzplanete ohněm, tam slyším. A až v ten moment vy jako obstojíte v té zkoušce. Takže to vypadá, že se hodně jako posunete v tom roce 25. Posunete se minimálně do nějakých jako uvědomování si pravdy, připouštění si, že potřebujete udělat nějaký rapidní změny ve vašem osobním štěstí. To není o vztazích, to není o práci, to je o tom, jako proč mě nic neuspokojuje vlastně, proč mě nic nebaví, kde je ta moje studna toho štěstí, ze kterého já čerpám a že mi ji nikdo nevzal. A já slyším, že se rozdělíte. Ale to mi jde spíš jako do sféry financí, do sféry spravedlivého rozdělení nějakých financí nebo firmy, nebo bytů, domácnosti. Jde mi to jako do majetkových věcí, to rozdělení. Takže pokud i řešíte, nebo budete řešit v tom roce 25 nějaké jako rozdělení, vyrovnání a podobně, nějaké dědictví a tak dále, tak to dopadne tak, že se rozdělíte a že dostanete to, co vám po právu náleží, ale nemáte čekat na nějaké jako šťastné náhody. Nemáte čekat, že vám ta hojnost jako poteče proudem, aniž byste se o to nějak zasloužili. Jo. V podstatě šťastné náhody neexistují a budete muset, aspoň ne v tom roce 25, jo, vy tam fakt budete muset jako zabrat, co se týče vyřešení vašich problémů. Jako kdybyste pořád čekali, že někdo přijde a zachrání vás. Nebo že se věci jako magicky vyřeší, že tam přijde nějaký jako mimozemšťan s kouzelnou hůlkou a udělá fů, jo. Ale takhle to není. Prostě je to o tom být sám sobě rodičem, převzít zodpovědnost a kontrolu za svůj jako individuální život. Je tam zároveň smíření se s nějakou tématikou. Je tam smíření se a vyříkání si věcí, co se týče financí. Ale zároveň i smíření se s tím, že vás už někdo nebude chtít poslouchat.
Zároveň vnímám, že jakmile vám odejde nějaká osoba ze života, může to být i v rámci práce, nebo v rámci nějakého vztahu, tak vy na základě toho budete potom řešit ale vaši finanční stabilitu a vaše místo v životě. A budete mít trošku obavy, že se k vám někdo nezachová poctivě, jo, v rámci práce, v rámci nějaký výplaty, v rámci klientely nebo i v rámci nějakého osobního vztahu. Máte tady obavu, že se k vám někdo nezachová poctivě. Ale já slyším, no, ale když se poctivě ty nechováš k jiným, tak jak můžeš čekat, že se někdo bude chovat poctivě k tobě? A zároveň tam vnímám i jako řešení tématu poctivosti. Poctivost sama k sobě. No, tam je nějaký zvrat prostě. Zvrat, co se týče nějakých papírů. Je tam proměna i zaměstnání, tam možná budete mít buď 2 práce, anebo se vám tam podaří úplně jít jako na sebe. Pro někoho z vás tam je jako komplikovaný odchod do zahraničí. Pro někoho z vás tam vnímám, že tam někdo blokuje finance. Že vám tam někdo jako blokuje finance, že vám tam někdo blokuje finanční hojnost. A dokud se tohle nevyřeší, tak tam nebude možný nový začátek. Jo. Pro někoho z vás to je o tom, že se tady rozpadá nějaký vztah a ten muž si potom najde jakoby tu správnou partnerku a každý vlastně si jde jako poctivě za tím svým štěstím. Jo, a každý v podstatě odchází za tím svým jako snem. Je to takový to jako, co jsme si, to jsme si, jo, ale jako pojďme teď být jako v pohodě, jo, pojďme teď být v klidu. Takže je to rok, kdy se vám rozhodně dořešujou jako vztahy, a kdy je fakt potřeba, abyste byli poctiví, abyste byli věrní nejenom sami sobě, ale i druhým lidem. A abyste byli věrní a poctiví svým zásadám, protože v momentě, kdy nebudete, tak tam přijde prostě ten anděl pomsty. Jo? A je tam jako fakt hodně veliký varování prostě v tom, že nemáte předpokládat nic o svém osudu. Nemáte předpokládat nic o svém osudu. Jsou tam rodinný tajemství, o kterých vůbec nemáte ani tušení. A v momentě, kdy vy se rozhodnete vzdát rodiny, tak vy najdete konečně jakoby to osobní štěstí. Já slyším, v momentě, kdy se vzdáš rodiny, ať už je to rodinných vzorců, nebo něco, co si nesete v rámci rodiny, nebo opravdu je tam přerušení jako vazeb s rodinou a s rodinnýma přátelama a příbuznýma a něco všechno. V momentě, kdy vy se vzdáte rodiny, nalézáte štěstí. Jo? Je tam možná i stěhování do zahraničí, to tam taky jako hodně vnímám jako možnost. Takže je to rok, kdy můžete mít veliký
změny ve vašem životě, kdy se vám konečně můžou dořešit nějaké otázky jako inspirace, zvlášť pokud chcete začít s podnikáním, nebo pokud si chcete dávat do pořádku svoje finance, tak to je rok 25, je takový jako hodně osvobozující v tomhle tom. A je tam taky potřeba ujasnit si, co vlastně reálně chcete. A mně se tam furt ukazuje královna disků. Pro někoho z vás to může být to, že jste důležitý vy a jenom vy a vaše duše. Vy a vaše duše, vy to, co reálně chcete, ale pokud je to pro nějakého muže, tak je možný, že potkáte někoho, nebo i pokud jako vy jste muž a koukáte na objekt vašeho zájmu, který je znamení zemského, býk, pana, kozorov, tak tohle je ta žena, vlastně na kterou jako čekáte. Já tam vnímám, že tohle je vaše budoucí partnerka nebo někdo prostě, s kým budete moct začít znovu. A já tam vnímám ale dvě jako ženy. Dvě ženy. S tou jednou tam je konec a s tou druhou je tam nový začátek. A nebo je to o tom, že vy, jako pokud jste žena, tak vy jako metaforicky vlastně zemřete a začínáte úplně od znova a jste někdo úplně jiný na konci toho roku 25. Jste někdo, kdo je mnohem víc stabilnější, kdo přes veškerý úsilí a překážky vlastně si získává to, co chce a hledá si tu novou cestu. A možná ta cesta je i hodně překvapivá tady s tím bláznem a s tou uranovskou energií. Jo, že možná na konci toho roku 25 vůbec ani nepoznáte jako sami sebe. Jo, že tam je taková rapidní proměna osobnosti a je tam jako ta změna je dlouhotrvající. To není nic krátkodobýho, jo, ale to je dlouhotrvající změna. Dlouhotrvající změna, která je trvalá. A vy chcete něco jiného úplně od života. Vy chcete něco úplně jiného od života, chcete být někde úplně jinde v tom roce 25. Jo. Já slyším, jako, že budete i toužit po něčem nebo po někom, co vám není jako dostupné. Já slyším, jako tam nemáš přístup. Nemáš tam nebo k ní nebo k němu přístup. Ale vám tam jako taky prasknou iluze, jo, jako fakt je to o poctivosti. Pokud zůstanete poctiví, věrný sami sobě, věrný vašim touhám, tak to bude dobrý. Pokud ne, je tam prostě problém. Je tam prostě problém nějaký. Vesmír vám to velmi rychle ukáže, jako kudy ano a kudy ne, ale zároveň je tam možnost v tom roce 25 položit si základy dlouhodobé stability, dlouhodobé hojnosti, zjistit, čemu se chcete konečně věnovat, čemu chcete věnovat pozornost, možná i odhalení nějaký nový kariéry nebo novýho směru.
Alternativně tam může být jako větší finanční kotva. To znamená, budete se věnovat šetření peněz, budete se věnovat tomu, abyste nejeli na sucho, jo? Abyste měli vždycky jakoby dostatek benzínu a abyste měli i dostatek energie, jo? Že se nenecháte už tak jako vyčerpávat těma věcma, proto je to dobrý. Je to dobrý rok pro věnování se jako svýmu tělesnému zdraví, svýmu duševnímu zdraví, jo? To je něco, co bude taky jako neocenitelný vlastně v rámci budoucnosti a jak říkám, je tam položení úplně nových základů. Jo, může tam být nový vztah, nová profese, nová kariéra, ale zase prostě mě to tam furt jde, ale musíte k sobě a k ostatním být poctiví. Jinak to nebude dobrý prostě. Jinak tam přijde prostě ten oheň. Jo, jinak tam přijde ten oheň, jinak tam prostě přijde ten anděl té pomsty. Tam slyším, nebo jako, ne pomsty, ale prostě přijde tam oheň, jo, který je vlastně jako odstraní všechno, co z vašeho života nemá, jako, co tam nemá co dělat a nekompromisně, jo. Tak jo, mějte se krásně, já vám moc krát děkuju a krásné prožití vánočních svátků a přeju dobrý rok 2025. Tak jo, ahoj.